Takže ahoj, já jsem Kikča a vítám vás u dnešního videa. Jenom vám chci říct takovou jednu menší věc, že jsem dlouho nevydala video kvůli tomu, že jsem byla v nemocnici a trhali mi nosní mandle. Ale teď je tady video o tom, jak vám budu teďko vyprávět třeba, co jsem v nemocnici zažila. A i když mi nikdo nenapsal do komentářů, že bych chtěl video s kaktusama, tak kaktusy vám ukážu. A ukážu vám jenom ty nejzajímavější. A první takový jakoby zajímavý kaktus je tenhle, který je takhle chlupatý, ale když si tam zajedete pořádně, ale to nemůžu nějak ukázat, tak tam jsou trny. A je hrozně zajímavý tím, že má ty chloupky. Jako další kaktus tady mám, ano, můžu na ní šát, takovéhle fazolky, které jsou dobré, že na ně můžete normálně šmatat. Já to nějak takhle nechci spat tu hlínu. Normálně na ně můžete šát. Jo, trochu jsem se bahnila a na prostě to nemám. Takže, tyhle dva kaktusy jsou vlastně nejzajímavější, potom vám chci ukázat ještě jednu úplně úžasnou věc, která vypadá takhle, je to plastelína, kterou, au, když takhle mám, tak je oranžová, jo. Chvilku budu propracovávat, abyste si nemysleli, že jsem ji vyměnila. Tak tady se mnou na to počkáte. Se pomalu, ale jistě mění. Teda nevím, jestli se mění, ale mělo by to něco udělat. Já jsem to teda ještě si přiznám neskoušela. Ale vypadá to, že se mění. Co jo, koukejte. Tady prostě je oranžová, ale tady už je jakoby žlutá. Go. Pokud by se to zaostřilo. No nic, tak prostě jdeme chvilku ještě míchat, pracovat. Je to někdy otravný. Víte, co je dobrý na tom, jenom vám ještě řeknu o té nemocnici něco. Víte, co je dobrý na tom, že když máte vytržený nosní mandle, nemáte rýmu, se to bolí, což asi poznáte na mém trošku hlase. Já mimochodem už se to takhle přeměnilo na úplně nádhernou žlutou. Jo a můžete zpívat, jelikož já vám tady teď nebudu zpívat, protože ještě to bolí, ale až to přestane bolet, tak se vám ozvu a určitě si pustím nějak písničky a schválně mi jdou do komentářů, potom budete psát, jaké písničky to třeba bude a chcete vidět můj plán, který mám jakoby na ty videa už připravený. Co to nebude zaostření, protože ta kamera se nechce zaspat, tak já proto dojdu a ozvu. Dělala jsem si z toho takovouhle knížku, která je takhle tlustá a jak si můžete všimnout, fakt hodně plánů to mám. Ještě vám ukážu jeden, vydržte. Tom tady je ještě takhle tlustá knížka. A tam, jak můžete vidět, je to taky docela hodně. Takže máme co dělat. Třeba tady strana, kde to je? Kde tady by to mělo být? Tady mám prostě hrozně moc různých věcí. A tady je zrovna ty písničky. A tady je to hádání s těma písničkama, což bude ve dalším videu. A třeba tady je ještě Low Surprise, že budeme rozbalovat. Nebo ještě další slime video.
Je toho fakt hrozně moc, jak se můžete podívat sami. Fakt je to tady toho hrozně moc. Já vám to ještě otevřu. Vidíte, je toho hrozně moc. No a ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc. A to je můj pokoj. Jo, knížka. Můj pokoj. Teď se nedivte, je tady hrozný bordel. A mám telefon na nabíjecí, takže to moc nedošáhne. Ale jednoduše, tady se můžete podívat. Mám tady hrozný bordel. Máme na parapetu jsou kaktusy, který mám teda tady. Tady je moje postel, tam mám dveře. Tady mám takovou sovu, o kterou se máme příští díl zajímat, nebo další potom. A tam mám takový poličky, kde mám různý věci. A ta spodní polička, jestli si můžete všimnout, tamhle. Tak to mám na vyrábění slizu, i když některé věci tam úplně na vyrábění slizu nejsou. Tady mám hry. Pod postelí mám nějaký úložný prostor. Jo, je toho prostě hrozně moc. Tady ještě mám nahoře knížky. Nedivte se, napište mi hned do komentářů, že se ještě hraješ s plišákama. Ano, mám tady plišáky, ale nehraju si s nima. Tady mám ještě berušku, která je teda pohodlná, když jste nemocný. No a to by bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám líbilo, tak dejte like a taky odběr. Tak zatím, čau!